Co říkáte na slavíčka, na zpěváčka? Co si myslíte? To je za odměnu. Je to naprosto úžasný. Já si myslím, že každý, kdo tady není dneska, tak pochybil. A my, kteří tady jsme, tak já si myslím, že se to užívá. Takže krásný zážitek. A vy jste sama zpívala někdy? Tak já jsem hlavně hrála na piano. Já jsem takové to dítě, které ve druhé třídě začalo a na gymnáziu pořád hrálo, ale myslím, že nedosahuje té kvality, která je tady. A vy jste ze severu Moravy? Já jsem ze severu Čech. Ze severu Čech, já jsem teďka zpět, ze severu Čech. Já jsem z Krkonoš. No a teď z Krkonoš. A teďka si myslíte, že my na té jižní Moravě máme tam těch zpěváčků lepší, jak tam u vás, co si myslíte? Myslím, že vy to máte v krvi na té Moravě. Tam se ty děti rodí a podle mého, i když pláčou a pláčou kočárku, takže se pláčou v rytmu písniček. Takže myslíte si, že o toho zpěváčka tady jako, že to Slovácko má takové zázemí? Má. Je to naprosto neuvěřitelné, ale má. A je to o síle, je to o těch lidech a je to v podstatě vůbec jakoby o tom životě, který tam je. Takže je to jiné. A myslíte si, že se dostatečně věnujeme tyto takovýmto talentům? To ministerstvo kultury dáváme jim nějaké možnosti ty takovýmto talentovaným dětem a teda vím akorát, že rodiče jezdí, ale pak mě říkal, my nemáme ani na to cestovné, nám nejdou ty organizátory ani na to cestovné, nemyslím teďka okolí Združení České republiky. Ale... To je otázka, kterou řešíme ve svém. Já si myslím, že ta podpora je nějaká, teď se například bude navyšovat, já si myslím, že o tom určitě je dobré jednat i s ministerstvem kultury, ale není to o tom, že by i ministerstvo školství nechtělo podporovat. Já si myslím, že je to o objemu finančních zdrojů, které Tak děkuju, děkuju. Pane starosto, jste nějaký zpěvák? Zpívali jste někdy, když jste byli mladý? No, Šohaj? Zpívali, ale nemám ten hlas, takže nerad dělám něco, co neumím. A k tomu, abych zpíval, tak je potřeba buď to bílé, nebo to červené. No, počkejte, to zase neříkajte, je to červené, nebo to bílé a z Moravy, že vám pomůže k tomu zpěvu. No nepomůže, ale pomůže mi aspoň tomu, že ztratím ostych, že zpívám falešně. No, já myslím, že kdybyste vyhráli ODS, jako vy tady dneska tento rok nevolíte. Já jsem mimo naštěstí, já se starám o svůj úřad a nestarám se o nic. Takže kdyby ODS, řekněme republiky, vyhráli krajské volby, nebo senáti, tak byste zpívali možná, ne? To já nevím. Pane starosto, já se vás ještě zeptat, jak jste hodnotili, my jsme spolu mluvili na těch dozvukách hornářských slavností, ale pak to skončilo, jak jste vůbec potom udělali ten závěr, úplný, až byl úplně konec, jak jste tu na té kampě, tu krásnou akci, na Horňáka. Bylo to krásný a skoro bych řekl, skoro to bylo tak krásný, že na té kampě brzo začne růst to víno i na těch hruškách. A nejhorší na tom to je to, že my tam máme skutečně slivovicu na tom Hornácku. No tak ale nevadí, možná tam... Letos nám to zkazila trošku ta prohibice, ale já doufám, že příští rok to... Takže to bylo záměrně tak udělané, že jste říkali... To bylo pořád. Takže děkuju.